Takže čau ty lidi, já jsem Rsa, vítám u mého dalšího videa. Dneska to bude video o tom, jak jsem vyhrál a klačnul takovou dobrou hru a zanalizujeme si to. Jsme se našli a padali jsme tady Risky Reels. A teď se dívejte na ten gameplay a budu vám to říkat, co si já myslím, nebo říkám. Takže šel jsem tady a nenašel jsem zbraň, ale naštěstí s náma nikdo nepadl. Tam byla modrá pumpa. A padl mi tenhle ten luk. Já jsem se ho pro mě nevzal, říkal jsem mému teammateovi, ale on ho nechtěl. A ten teammate je noskin, protože si vzal druhý účet. Ale nechtěl si utrácet body v arénách. Jinak jsem byl lídr já, aby jsme se něco naučili. Takže tady jsem, už jsem měl docela dobrý loot. A jakože na začátku nic nebylo. Půjdeme trošku dál. Tady jsme se odbouncovali, tam jsem ukazoval, kam to bude střílet. Svět je s námi každý den o něco. Já si něco nastavím, vydržte. Tak, už jsem si to nastavil. A tady jsme hledali týpky, mysleli jsme si, že tam někdo půjde, ale nenašli jsme, že jsme se mohli úplně v klidu nalutit, ale tady jsme měli takovou menší akcičku. Tady přišel tady tenhle ten týpek, já jsem o něm věděl, nebo teď ještě jsem nevěděl, ale teď jsem o něm slyšel. Už jsem ho slyšel a já jsem viděl tady nohy jeho, jakou tady uvidíte, tady tyhle ty nohy jsem viděl, tak jsem šel a docela hodně dobrý spray jsem dal a tak jsem ho dorazil, jsme ho shakedownli, dorazili a vůbec neměl na to, že to byl takový zbytečný kill. A tady moje duo šlo dovnitř, já jsem se to snažil tamto a ubral jsem dvakrát za 20. A pak šli jsme se dál nutit, ale nejzajímavější bylo, že jak jsme tady už byli docela nalutění, tak z ničeho nic kamarád nebo duo dostal snipe luken za 200. Tam jsou hráči a on dostal snipe. Počkejte, já vám to tady nastavím. Maxi Max a Eng Hand tam byli. A teď dáme free drona, abyste viděli, jak vůbec dostal ten snipe. To už je moc. Tady posunem. Dívejte. Teď vám to tady takhle ukážu, jak to bylo celé. Kamarád je tady a teď se dívejte, jak dostal docela hezký snipe. Tady se jde lutit, nevěděl o nich, to říkám mému dů, že tam jsou tipci, on se podíval, viděl je a dostal od tady extranda, dostal snipe. A teď já, tady jsem si všiml, že dostal snipe, tak jsem dal ten lukem a pak jsem šel po tomhle, dal jsem hlavu.
pamatujete, že jsme tady fight. A já jsem nevěděl, co mám dělat, chtěl jsem to obskočit, ale nepodařilo se mi to. Já jsem mu trošku chtěl vyspamovat, vzal jsem mu zeď, dal jsem mu tam schody, ale on, ale nespamoval, a teď jsem ho krásně vyspamoval. Dorazil jsem ho a měl fakt dobrý loot, takže jsem si ho vzal, shockwave bow jsem si vzal a pozor, pozor. Vzal jsem si shockwave bow, takže to byla strašně moje dobrá výhoda, velká výhoda moje. Protože, dívejte, teď jsem mohl utéct a prostě jít do fightu, takže já jsem šel do týkovi. Byl v keříku, já o něm nevěděl, že je v keříku. Takže já šel pro duovou kartu. A tady, jak jsem to bral, jsem dostal spray. Dal mi hlavu a ne, dal mi dvě za tři, dvakrát za 33. A tady jsem utíkal, protože jsem byl v high, on se mohl vyhýlovat a vůbec nevěděl jsem o něm. A on neměl shockwave bow, takže jsem v klidu mohl utíkat. Šel jsem rebootnout své duo do rebootu. A jak jsem rebootoval, tak tady tenhle ten, prostě víte, jako myslím. Tak ten si mě všiml, dívejte, si mě všiml, ale nestřílel po mně a já jsem nevěděl vůbec o něm. Až teď jsem zjistil o něm a šel jsem s ním fightit a to jsem byl rád, že šel fightit, protože alespoň jsem měl takový free loot. Teď vám dám gameplay, vy jste viděli, jak jsem to viděl. Krásně za 170. A pak už jsem ho jenom takhle vyspamoval. A takhle jsem ho vyspamoval. A šel jsem mu rovnou rebootovat. A teď vůbec jsme měli takovou klidovku, ale uvidíte, že tady, blízko tady, jsem dostal snipe od nějakého týka. Toho si nevšimněte, to Maximex. Tady jsem dával šipy mému du. A jak jsem tady takhle stál, tak jsem dostal dobrý snipe, hodně dobrý. Na 230 metrů jsem dostal snipe. Dívejte. Vidíte? A moje duo se neobvalilo a šlo mě rychle zachránit, ale chyba byla, že nezamřel. Takže on to tu střelil, ten týpek. A ubral nám docela hodně. A i teammateovi. A já jsem... Zastavili jsme se, vyhýlovali jsme se. Akorát jsem neměl bandáže, nic takového, nikdo neměl z nás, takže jsme šli hledat bandáže a to, ale neuvědomili jsme si zóny. Kamarád mi označil tam na střeše bandáže, já jsem šel mezi tím pro tohle ovoce. A měl jsem fakt blízko zónu a duo mi to připomnělo, já jsem fakt nevnímal zónu. A tam nahoře byly bandáže, ale nestihli jsme je vzít. Takže jsem pobíhal se 110 hápkama. Ale měl jsem to štěstí, že pak tady u Neymara mi padly bandáže. Takže jsem už měl tak nějak v pohodě healu. A bylo 9 lidí a 5 týmů a tam fightili a teďka se můžeme podívat na mého teammatea. Můj teammate teďka dal hlavu nebo dal prostě knocknul, takže jsme už rychle běželi a teď se podívejte, co jsem já udělal. Já jsem to tady chtěl vyspamovat a byl tam ten typek, já jsem minul pumpou
Přiběhl mezi tím můj teammate, já jsem se šel vyhýlovat. Tam fightili a já jsem šel pomoct teammateovi. Takže jsem ho zabil, sice trošku jsem mu to vyžral. A přiběhl tady další tým. A tady můj teammate byl v těžké situaci a umřel. Dívejte, tady myslím umřel. Já jsem se mezi tím vyhýloval. A teďka umřel. A já jsem šel nahoru. A tam byl ten týpek, já jsem mu nevystřelil. Ale teď jsem mu dal krásný to. Krásně 116. Zaboxoval jsem se, myslím. Ne, on se healoval a já jsem ho hledal, ale nemohl jsem ho najít. Mezitím nás otravoval ten, jak jste ho viděli. A teď jsem krásně mu dal. A teď jsem byl rád, že tam ti týpci mě odpálili. Protože tam byla zóna a byl jsem teďka v zóně krásně boxnutý. A oni šli na mě. A teď dějte nás 100 IQ play. 300 IQ úplně. Dívejte. Tady jsem omylem se boxnul a minul jsem, ale dal jsem mu dobrý laser. Měl fakt málo. A přišel tady druhý teammate jeho. Tak já jsem použil shockwavy. A krásnou hlavu jsem mu dal. Chtěl jsem mu dorazit, ale kašlal jsem na to. Teď jsem mu dal za 116. A tohle, takhle jsem vyhrál hru. Takže tohle, pro tohle video by to bylo vše a čau.